Startovní číslo 80 má Baruška Kolářová, veď? Ahoj. Ahoj. Baruško, už se zkoukala, tady jezdí i kluci, dneska jim to ukážeš? Jo. Já jsem koukal, jedeš dneska úplně poprvé, viď, jsi tady nová? Jo. A těšíš se na závod? Jo. Tak jo, já jsem zvědavej a musíš šlapat, aby si těm klukům ujela, jo? Je. Tak tě přeju, Baruško, hodně štěstí a uvidíme se v cíli, jo? Jo. Tak ahoj. Ahoj. Startovní číslo 80. Startovní číslo 80 má Baruška Kolářová. To je ta slibovaná slečna ve startovním poli v Bugišavel. Barušce je 5 let. Baruška je vlastně úplnej startovní nováček a hned jede noční závod. Baruško, vydej se na trať. Tak, Barburku máme na rampě. Barburku, jak se spalo? Dobrý? Tak je pohoda. Potom na startovní rampu volá Adama Kustra.
kousek, ještě kousíček. Paráda. Baruško, holky tě předaj pohár, tak když tak se zvedni a zamávej pohárem. Takže dámy a pánové, startovní číslo 80, třetí ve třídě B8, nejmladší závodnice, Barborka Kovářová.